V každém počítači jsou miliardy a miliardy malinkatých tranzistorů, ještě menších než koronavirus. Právě díky nim počítače provádějí všechny výpočty a logické operace, ale taky ukládají data. Je to zkrátka tak důležitá součástka, že si zaslouží celé video. Ale abychom si ji dokázali pěkně jednoduše vysvětlit, musíme si nejdřív zopakovat pojmy jako proud a napětí. Když říkáme, že někudy teče elektrický proud, znamená to, že se tam pohybuje nějaký elektrický náboj. Ten je buď kladný, nebo záporný. Jakákoliv látka, která takhle umí vést proud, se nazývá vodič. Nás budou zajímat hlavně kovové vodiče, třeba dráty a kabely. A v nich se pohybují konkrétně elektrony se záporným nábojem. Ale vodičem může být například i slaná voda. Naopak látka, která nevede proud, je takzvaný izolant. To je třeba sklo nebo plast. No a velikost proudu nám v podstatě říká, kolik elektrického náboje nějakým místem vodiče proteče za jednu sekundu. Funguje to podobně jako ve vodovodním potrubí. Průtok v jednom místě potrubí je množství vody, které tam za nějaký čas proteče. A elektrický proud je skoro to samé, jenom si tam místo vody představte třeba ty elektrony. Dál nás bude zajímat elektrické napětí. To si můžeme v našem potrubí představit jako rozdíl tlaku mezi nějakými dvěma místy A a B. Tenhle rozdíl tlaku je právě to, co vodu v potrubí pohání, takže čím větší rozdíl tlaku, tím vyšší průtok to způsobí. Stejně tak, čím větší bude napětí mezi dvěma částmi vodiče, tím větší proud mezi nimi poteče. Poslední veličina, se kterou se často setkáváme, je odpor. Ten nám naopak říká, jak moc se vodič brání tomu, aby jím protékal proud. Odpor závisí na tom, z čeho je drát vyrobený, jak je tlustý, dlouhý a dokonce to záleží i na teplotě. Ale vždycky platí, že čím větší je někde odpor, tím menší je tam proud. Celé to pěkně shrnuje tenhle obrázek a vznešeně se tomu vztahu mezi proudem, napětím a odporem říká Ohmův zákon. Rychlokurs máme za sebou, teď ty tranzistory. Myšlenka tranzistoru je úplně jednoduchá. Dělá v podstatě to samé jako vodovodní kohoutek. Buď pouští, nebo zastavuje proud. Rozdíl je v tom, že kohoutkem musíte hýbat, zatímco tranzistor žádné fyzické hýbání nepotřebuje. To, jestli je zapnutý nebo vypnutý, určuje zase jenom další elektrický signál. Jak jsme říkali, v obyčejných kovových drátech mají proud na svědomí elektrony. Když z takových vodičů poskládáme elektrický obvod a zapojíme do něj zdroj napětí, třeba tuškovou baterku, potečou záporně nabité elektrony pryč od záporného ke kladnému polu baterky, protože stejné náboje se odpuzují a opačné přitahují. Tím vzniká proud. Tranzistory se ovšem neskládají z vodičů, ale z polovodičů. A tam je to s tím proudem ještě trošku jinak. Takovým typickým polovodičem je křemík. Není to náhoda, že firmy jako Google, Facebook a Apple sídlí v kalifornském Silicon Valley, což znamená křemíkové údolí. Atom křemíku má ve své vnější vrstvě 4 tzv. Valenční elektrony, díky kterým se může spojit až se 4 dalšími křemíkovými kamarády. Takhle se dokážou křemíky držet v pevné mřížce a aby se začalo dít něco zajímavého, musíme jim dodat energii, třeba je zahřát. Po zahřátí dokážou některé elektrony vyskočit z té mřížky ven a pokud jsou v elektrickém obvodu, rozběhnou se směrem ke kladnému polu baterky. Na jejich původních místech v mřížce vzniknou tzv. Díry, do kterých zase naskáčou sousední elektrony. Takže ve výsledku elektrony proudí směrem ke kladnému polu baterky, stejně jako to bylo ve vodičích. Zároveň to ale vypadá, že díry, které po elektronech zbydou, se pohybují opačným směrem, tedy k zápornému pólu baterky. No a protože taková díra je vlastně jenom chybějící elektron, chová se, jako by byla kladně nabitá. Proto o polovodičích říkáme, že v nich máme dva druhy částic s nábojem, které způsobují proud. Záporné elektrony a kladné díry. Ta pravá magie ale nastane teprve ve chvíli, kdy do té křemíkové mřížky něco přimícháme. Dejme tomu, že pár atomů křemíku nahradíme za fosfor. Ten má ve vnější vrstvě elektronů 5, takže v té mřížce přebývají nějaké elektrony navíc a díky tomu teď dokáže polovodič vést proud mnohem lépe. Tomuhle se říká polovodič typu N, jako negativní, protože v něm teče víc těch záporných elektronů než kladných děr.
Naopak, když nahradíme několik křemíků třeba bórem, který má pouze 3 valenční elektrony, budeme mít víc děr. To nám taky zlepší vodivost, protože elektrony budou moct mezi dírami lépe přeskakovat. Tohle je polovodič typu P, čili pozitivní, právě podle kladných děr. Ta písmenka N a P ale neznamenají, že by polovodiče sami o sobě měli nějaký náboj. Jde jenom o to, jestli se v nich víc pohybují záporné elektrony nebo kladné díry. Celkový náboj je neutrální, protože v obou dvou typech je stejný počet elektronů a protonů. Zajímavé věci se dějí na takzvaných PN přechodech, tedy na té hranici mezi polovodiči P a N, když je dáme vedle sebe. Pár elektronů z N přeskočí do děr v P, ale dalším už se do toho nechce, protože všechny elektrony mají záporný náboj a vzájemně se odpuzují. Takhle vznikne na PN přechodu jakási bariéra a celé dohromady to nebude vodivé. Takové součástce ze dvou polovodičů se mimochodem říká dioda. Když k ní teďka připojíme dostatečné napětí tak, aby u polovodiče P byl kladný pól, tak se k němu ty elektrony vesele rozběhnou, protože kladný pól je přitahuje a dioda začne vést proud. Kdybychom ale připojili napětí naopak, tak se elektrony zase začnou cpát k té straně s kladným pólem, tím se akorát zvětší ta bariéra na PN přechodu a žádný proud tudy nepoteče. Takže diody jsou speciální tím, že propouští proud jenom jedním směrem. No a teď už konečně máme všechno, co potřebujeme, abychom si mohli poskládat tranzistor. Místo dvou polovodičů spojíme rovnou 3. Existuje několik různých možností, jak je poskládat, ale my se rovnou podíváme na jeden z unipolárních tranzistorů MOSFET, které jsou v elektronice nejběžnější. Tohle je polovodič typu P a na něm 2 malé kousky polovodiče typu N. Z nich trčí vodiče, které se označují jako source a drain, a bude k ním připojený zbytek obvodu, který chceme naším tranzistorem ovládat. Tím ovladačem je 3. kovová nožička tady uprostřed. Té se říká gate a od polovodičů je oddělená izolantem, takže tudy žádný proud vést nemůže. Jestli chcete, můžete místo nožičky říkat elektrody. Už víme, že na PN přechodech, čili tady a tady, vznikne barikáda, protože pár elektronů přeskáče z N do P a ty ostatní to odpudí. V tuhle chvíli tedy obvodem žádný proud neteče a tranzistor je vypnutý. Když ho budeme chtít zapnout, přivedeme napětí mezi source a gate. Musíme si dávat pozor na směr. Potřebujeme, aby na gate byl kladný náboj, který bude přitahovat elektrony v polovodičích. Pokud bude tohle napětí dostatečně silné, tak se tady u gate nashromáždí dostatek elektronů a ty vytvoří takový vodivý kanál mezi source a drain. V tu chvíli jsou bariéry prolomeny, elektrony můžou procházet tímhle kanálem a přes tranzistor teče proud. Teď je kohoutek zapnutý. Takhle tedy funguje unipolární tranzistor, který se ovládá napětím mezi source a gate. Podobně pracují bipolární tranzistory. Tam se těm 3 nožičkám říká báze, emitor a kolektor a rozdíl je v tom, že se nezapínají napětím, ale přivedením proudu k bázi. Bipolární tranzistory ale nejsou v elektronice tak časté. Takže co si z toho odnést? Tranzistory jsou miniaturní spínače, které buď vedou nebo nevedou proud. Mají tudíž jen 2 různé stavy a právě proto si počítače všechno převádějí na jedničky a nuly. S více než 2 různými hodnotami totiž pracovat neumí. V příštích 2 videích si povíme, jak můžeme díky tranzistorům ukládat třeba texty nebo obrázky, a jak díky nim počítače počítají, tak nás nezapomeňte odebírat, ať vám nic z toho neuteče. Taky nás sledujte na Instači a koukněte na náš Patreon, zatím se mějte a čau čau.